Tohle jsou Raw Workout Requirements, neboli zkoušky, požadavky pro holky. Jsem tady s Nikčou a jelikož je právě teď před 10 minutama splnila úplně perfektně, tak je první, kdo dostal Raw Workout Requirements šátek. Tenhle šátek se nedá koupit, můžete ho dostat pouze za to, že splníte ty zkoušky a zařadíte se oficiálně do Raw Workout týmu. Nikča, jelikož je splnila jako první, tak její video poslouží jako zadání, takže přesně tak, jak to následuje, ty cviky posle ve videu musí být splněny. Časový limit bude stanovený na 7 minut, 7,5 minut. Důležitá věc, to video začíná stojkou. Tu stojku můžete udělat i tak, že se opřete o zeď a od té zdi se odkloníte a chytnete si ten balanc. Každopádně ta stojka musí být aspoň 3 sekundy a musíte ji držet samostatně. To znamená, ne u stěny, můžete si od té stěny odkopnout, ale musíte vydržet prostě 3 sekundy ve stojce. Tak stejně může vám někdo pomoct, třeba přítel nebo kamarádka, ale musíte 3 sekundy vydržet stojku. No a potom můžete na další cviky, tak jak budou zase následovat. Co se týče formy, u dřepu je potřeba vydržet 3 sekundy dole. Je to stejný jako u klučičích. Každopádně ostatní cviky nejsou až tak extrémně náročné, jako byly stanovené pro chlapy. Nemusíte držet třeba u přítahu sekundu dole, sekundu nahoře, můžete jet prostě rychle za sebou, stejně tak u pistoli, stejně tak u dipů, ale důležitá věc, u přítahu si můžete zvolit, jaký chcete uchop. Jo, jsme celkově prostě takový schovivavější golkám. Můžete si zvolit prostě podhmat, nebo nadhmat, anebo neutrální uchop. Jo, je to na vás. No a teďka asi by bylo dobrý, kdybys něco řekla, namotivovala nějak holky. Raw Workout je pro každého, je hlavně pro holky, právě protože v něm cvičíme i nohy. A víceméně ty cviky, co se tam používají, jsou ten úplně nejdůležitější základ pro vás. Je to vlastně všechno, co vám stačí k tomu vyformovat si perfektní postavu a vybudovat základní sílu. Takže si k tomu něco řekneš. Hlavně jak se cítíš, bylo to těžké pro tebe, bylo to náročné? Bylo to náročné, ale tím, že jedu vlastně všechno v tréninku, tak se to dá zvládnout. Ale musíte prostě makat na těch základech. To jsou kliky, dipy, dřepy, přítahy a když budete mít silné ty základy, tak se to dá zvládnout úplně lehce, protože vám to posílí celé tělo. Takže bych řekla, že to mají dělat prostě ty základy. Takže bych řekla, a vybudovat se k tomu. Řekla bys, že to máš v kapse, ukážeš ještě jednou šátek. A Nikča je teda oficiálně teďka členka a vy se můžete stát tak, že pošlete svoje video tady s těma zkouškama na e-mail, který teďka vidíte. Těšíme se na vaše videa a členství v týmu vám může určitě jenom přinést, protože za prvé začnete tím motivovat samozřejmě slabší a začátečníky a za druhé můžete začít nějaký svůj osobní růst v tom týmu. To znamená buď tím, že budete splňovat další úrovně, toto je teda první úroveň, a nebo tím, že se budete třeba i účastnit nějakých našich akcí a tak dále. Takže těšíme se na tebe, je to pro vás, babi, makejte, máte tam super cviky, to ještě musíme říct. Ty 3 cviky, co jsou tam na nohy, zadek a stehna, jsou vlastně jediné 3 cviky, co holka potřebuje na to, aby si vyformovala perfektní prostě spodní část těla. Přesně. Což většina z vás chce. Takže držím vám palce, dá se to zvládnout, musíte jenom makat na svých slabých stránkách hlavně, to, co jsem dělala já. Třeba mám strašně slabé břicho, tak jsem musela prostě makat poslední měsíc na břichu. A to, k čemu motivuje Raw Workout. Takže salut. Mějte se.